A jeď, jo. Čtvrtej ne, no. No, vidíte, jaké štěstí, že jsme jenom tři. Jo. Jo. Pozor. Tady jo, hoď. Jsem malinký. To nevadí, hodil jsem. No, měl tam. Jo, a ničí sníh, ho musíš jako sebrou se poplácat. Vlítváš sněhem. Do kamery, tak pojď nosit. Dalo by se to, no. Zvlášť, že by se tam jde natáhl do toho tunelu, jakože by to šlo. No moje. Ale fakt je tím pěkně vidět.